Naším dnešním hostem je slovenská zpěvačka Dara Rollins, kterou už 28. ledna čeká její největší narozeninový koncert v O2 Aréně. Ahoj. Ahoj. Zdravím. Dá se tenhle koncert považovat za vrchol tvojí kariéry, nebo máš ještě pak nějaký další kariérní nesplněný sen, který plánuješ? Tak já doufám, že to vrchol vnímám jako konec. Protože jo, pak ne, už to dál jako nejde. To kam... Víš, jak to myslím? Chápu, já to myslela tak, jako že jestli... No pocitově ano, určitě, protože je to něco, co jsem vlastně nikdy předtím neudělala. Je to opravdu doslova a do písmena největší koncert v mém životě. Zdaleka ne jediný, ale v tomhle rozměru a vlastně po hodně dlouhé době taky se živou kapelou, prostě naživo. Protože já samozřejmě, jak jsem tady už poměrně dlouho, tak mám za sebou vystoupení, akce, prostě show všeho druhu, ale jakoby do O2 Areny se člověk nedostane každý den, takže je to něco velmi speciálního i pro mě a i k tomu nápadu jsem od začátku měla extrémní respekt, takže jsem strašně ráda, že to dopadlo, jak to dopadlo. Už teď teda dobře a ještě doufám, to že to dopadne ještě líp. Ale pokud já vím, tak původní myšlenka nebo nápad nebyl přímo od tebe. Nebyl, ne. Jak teda vlastně vznikla ta myšlenka udělat koncert v O2 Aréně? No on totiž se blížil čas, kdy jsme měli vlastně opět už po třetí promovat vánoční koncert. A ten se odkládal z důvodu vlastně covidu několikrát a takzvaně jsem se odstla v takovém pocitu recyklace, něčeho, co už vlastně jako člověk tam ztratí takový to vzrušo, co potřebuje, jakože se na to těší, protože je to něco, co prostě je, ještě pořád to jakoby voní tou čerstvou jakoby novinkou. Něčím novým, tím pocitem, že se na tom bude pracovat a že se bude tvořit něco zajímavého. A já jsem to ztratila samozřejmě za tu dobu, co se to třikrát posouvalo, přesouvalo a tak jsme jakoby zase začali řešit ten vánoční koncert a říkala jsem, tak snad to tentokrát dopadne. Tak jako, jak na to? A do toho všeho, kdy jsem zvažovala teda, jestli jo a jestli jak a jestli to nechat tam, kde to je, nebo jít jako možná do většího, protože jsme byli taky vyprodaný, ale v O2 Univerzum, což je výrazně menší, tak do toho všeho vlastně jsem potkala Leoše, který nějak jsme měli čas vlastně u koncertu před koncertem k výročí Karla Gotta a seděli jsme tam v backstage. A vlastně jsem se s ním o tom vánočním koncertu bavila a on, to je pravda, no jo, no. A pak říká, počkej, já mám úplně lepší nápad. Ten nesmysl jakoby jít do vánočního koncertu, protože ten můžeš mít každý rok. To by bude 50. To chce udělat něco extra, něco velkého a vlastně přišel s nápadem O2 Areny. No, on je velice inspirativní, co se týče O2 Areny, že? Jednoznačně. A hlavně se ničeho nebojí. Takže do mě tak jako... v folk takovou jakoby myšlenku, no nasadil mi brouka do hlavy, já jsem samozřejmě se nejdřív tomu smála, jsem říkala, ne, ale já ani nemám vlastně tu ambici úplně jako, že bych šla do tohohle toho rizika a pocitu, že to třeba neklapne a on říká, ne, to musí klapnout, to bude podle mě úplně super, ale je fakt, že jsem možná byla jediná, která z toho měla jako takové obavy a respekt, no. Jak dlouho dopředu se musí takhle vyjde mega koncert zkoušet? No, někdo to chystá rok, někdo chystá prostě 40 minutovou show 4 měsíce předtím, jako třeba Beyoncé, ale tím, že nekoncertuju opravdu, jakoby, nemám koncerty tohoto typu tak často, tak já vlastně pracuju od začátku se strašným množstvím vlastně materiálu, informací, písniček, který někdo bude opravdu slyšet třeba poprvé nebo vidět možná poprvé, já teda doufám, že spíš si tam budou ty lidi jakoby uvědomovat, že to všecko znají a že opravdu jim to mají spojený prostě s tím dětstvím a s tím časem toho, když
já nevím, dospívali a měli děti a svatbu a všechny tyhle věci. Takže v podstatě ta práce na tom koncertě, nechci říct, že je lehká, ale je extrémně zábavná i pro mě, protože já se hrabu v minulosti, kterou taky nemám tak dobře jako prozkoumanou a taky na mě vyskakují věci, u kterých si říkám, ježiš, to jsem taky vlastně zpívala, to jsem taky byla a tohle to je taky moje. A tenhle klip, ten si vůbec nepamatuju, pro boha, jak to vypadá. Ne jo, tady mi to sekne a naopak. Takže myslím si, že i pro ty lidi vlastně stačí jenom jakoby udělat tenhle ten časosběr, pozbírat ty věci dohromady, chytře je vlastně namíchat a měl by to být prostě takový průřez všim, co už uděláno mám. Takže samozřejmě plus k tomu je ještě spoustu práce jako nové, protože na všechny věci se dělají vlastně jako nový choreografie, musí se to všecko jako přetočit, protože už neexistují ty původní nahrávky a musíme se to všechno od začátku učit, já texty. Takže je to zábavný už teď a myslím si, že ty přípravy začnou fakt vrcholit v tom lednu, že tam to bude blázinec. To určitě. A tady s tím vzpomínáním a vlastně nacházením těch starých věcí, to musí být strašně časově náročné, ne? Protože představa, já vždycky, když jsem si doma uklízela a teď jsem vlastně našla nějaký věci, který, ježiš, tohle to jsem zapomněla, že mám, tak u toho nakonec trávím strašně moc času. Tomáš, tak jestli je to samý. To máš úplnou pravdu a nejen já, ale vlastně ten můj tým, počínaje Leošem, tak ten se taky překvapuje vlastně jakoby věcma, který předtím jako nikdy neslyšel, neviděl a vždycky mi něco pošle, nebo takhle si v té naší skupince posíláme ty klipy různý, kde mi je prostě, já nevím, 8, 9 a tak dál a tak dál. Všechny ty účesy, ty nápadité videoklipy, že úplně si říkám... Jo, pane, jsem pohraničářem a tam... Víš co, no, no. Úplně si říkám, pane bože, koho tohle v jaký chorý hlavě napadlo. A to je opravdu hromada. A myslím si, že stojí za to, jako vlastně všechny tyhle věci tam dát do toho, i do těch vizuálů, na ty letky vlastně, které tam budou, že není zas tak úplně jako potřeba nad tím dumat a vymýšlet za každou cenu něco nového, protože spoustu věcí už vymyšleno bylo a jsou vymyšlené dobře. Během toho celého bilancování a rekapitulování, tak bude na to jeden koncert stačit? To se neví, ale bude muset. Vlastně původně, když jsme dali dohromady ten materiál, tak jsme se smáli a říkali jsme, že pane bože, tak ten koncert to bude maraton a to bude trvat tak 6 hodinek a to ještě uděláme jako krátký verze. Ne, jde to, jenom je potřeba se s tím pohrát a chytře to poskládat a dát třeba jako jenom fragmenty, aby ty lidi, aby se jich to dotklo, ta myšlenka, ta vzpomínka a zase odskočit někam dál. Takže jo, myslím si, že nebudem nikoho unavovat nesmyslně dlouho, ale krásně do těch 2 hodin si myslím, že hodina 40-45 mi přijde taková jako ideální pro mě, jako pro diváka, že to je přesně ten čas, kdy odcházím a říkám si, sakra, mohlo to být o trošku delší, protože pak už se to překlopí velmi rychle a už to začíná být jako, že no, to je nějaký dlouhý. Poslední metro. No, přesně. Takže i s tím jako pracujeme, s tou délkou velmi jakoby citlivě, takže myslím si, že by to fakt mohlo být jako zajímavý pro všechny. A i ten, promiň, že ti skáču do řeči, ale i ten moment toho, že to je jenom jednou, z toho dělá opravdu takový jako zážitek vlastně i pro mě. Že nebude možnost jakoby tam něco udělat jinak? No přesně, nebo tohle. Jenom jednou. Budeš bilancovat a rekapitulovat i ve svém osobním životě? Nebo jenom teď se soustředíš na tu kariéru? Myslíš, jakoby celkově teď, když narození je 50? Ano. ne, mně to přijde takový jako směšný. Já spíš se vždycky jakoby bavím těma lidma, který to řeší jako za mě a ptají se mě i předtím, i teď, jaký to je, jaký to bylo a ten zlom a ten moment. To já jsem jako nemyslela, že by to byl nějaký zlom, ale spíš, že když už teda jako je tady nějaký bilancování a rekapitulování kariéry, tak jestli s tím nějak přichází. No to je ono právě. To je ono. To všecko to zmáznu v tom konceptu a stačí bilancování a jdeme dál, protože mám před sebou ještě spoustu jiných věcí, které chci udělat, na které se těším. Spoustu písniček, muziky, klipů a všeho.
A už se samozřejmě se hned vědělo, že tam zazní Zvonky štěstí, ale jméno člověka, který budu mít tu čest, teda zastoupit Karla Gotta, tak se ještě neřeklo. Není teď ta vhodná chvíle to prozradit? Není. A tak zkusit jsem to musela. Chápu. Bude nějaký postupní odhalování těch všech hostů a tak? Já nevím, já mám takový pocit, že to je jako s dárkem nebo s dárkama pod stromečkem, že by si to ty lidi fakt měli rozbalit až v ten moment a já se nechci připravit o jediný wow efekt a že jich tam bude. To bude možná těžký to trošku tam ututlat až do té poslední chvíle, ne? No, jako budou tam muset všichni, kteří budou na zkouškách podepisovat nějaký sliby mlčenlivosti, aby se to nedostalo ven, protože jako opravdu si myslím, že z vlastní, zase z mý zkušenosti, já to prostě, já zbožňuju překvapení. Takže si je chci nechat pro ty lidi jako až na toho 28. Chápu, rozumím. V O2 aréně často bývá problém, že si lidi hodně stěžují na to, že je hrozně těžký to nazvučit. Mm-hmm. Že tam vždycky jde někdo na nějaký koncert a už je jedno, jestli jsou to nějaký zahraniční kapely nebo český zpěváci, ale že si spoustu lidí stěžuje na to, že tam nebyl dobrý zvuk. Asi nevím, jestli ten prostor jako je těžký nazvučit. Máš to nějak pošéfený tohle? Já jsem v tomhle prostoru zažila i koncerty se špatným zvukem, ale i koncerty, kde to hrálo po česky, prostě fantasticky, takže bych se toho vůbec nebála, protože pracujeme s prostorem, který lidi, můj tým, který tam bude, už znají. Já jako neříkám, že jsem v O2 aréně už koncert měla, ale několikrát jsem tam vystupovala, takže i já tu zkušenost mám a hlavně celý můj tým, zvukaři, technici, no vlastně celý ten stav těch skoro 200 lidí, tu zkušenost má vyloženě jakoby jasnou, zřejmou, osobní, takže s tím vším se počítá, dělá se to tak, aby rozuměli i každému mému slovu všichni, tak já doufám, že to dopadne, takže to je vždycky riziko, je to prostě velký prostor. Tak ono, když se to naplní těma lidma, tak to zní pak není jinak. To klubík. Když jsme teď zmínili ty Zvonky štěstí, tak jasně, že zpívání je stále určitě tvojí nejhezčí. Myslíš, mám ze všetkého najradšej? Ano, ano, já se tady se opravdu neodvažuji mluvit slovensky, ale jaký další Zvonky štěstí máš teďkon v životě? Co tě nejvíc teďkon naplňuje radostí a štěstím? Já mám vůbec jako takový hezký období, už nějakou chvíli to trvá, ne, že by to předtím bylo špatný, ale vždycky je to takový, jako víš co, jak na moři, ty vlnky. Že je trošku hůř, trošku líp. Nikdy nebylo úplně špatně, nebo respektive bylo, ale to už je dávno. A já jsem takový člověk, že já spíš, než bych se ráno probouzela s mrakem na čele, i když je venku mlha přesně, a mrak, tak se většinou jako usmívám a těším se na každý den, na každé ráno, na každé setkání s tebou, s váma. Takže mám to tak jako hozený do vesela. Tudíž teď nevím, co byla otázka. No jenom, co ti teď v poslední době naplňuje štěstí a radostí nejvíc. Tak můj život. Moje Laura, která je úplně fantastická, prostě 14-letá slečna, je s ní legrace, je chytrá, jsem na ní čím dál tím víc pyšná, protože prostě tady ty věci, co se jí odehrávají v hlavě, v srdci, přenádherný. Fakt si myslím, že se nám s Matějem moc povedla. No a navíc mám po boku fantastického muže, na kterého jsem nejen hrozně pyšná, protože prostě je, máme spolu spoustu věcí jakoby společných v tom, že je to prostě pracovitý kluk, který nic nedostal zadarmo a všechno, co má, si prostě vydělal a vydobil vlastně svým talentem a vlastnou pílí. No a krom toho všeho, že jsem na něho pyšná, tak ho miluju a jsem milovaná. Takže... A to jsou ty největší zvonky štěstí, že? Přesně, přesně. A když se o tobě někde píše, by the way, na Wikipedii nebo tak, tak všude se píše o tom, že když jsi byla malá, chodila si do sboru, odkud tě vyhodili, protože jsi nebyla týmový hráč. Ale já už jsem potom nikde jako nenašla informaci, jako co se tam stalo, že na malém dítěti poznali, že není týmový hráč a dokonce ho vyhodili jako ze sboru. To je krutý, viď. No, co jsi tam prováděla, proboha? Zpívala v těch mezerách.
když se ostatní nadechovali, tak já vytušila, že tady je prostor pro solíčko. Takže ne, a já tam vždycky vsudula nějaký chvíli nebo nějaký, prostě jsem takže se ozvala. Takže ne týmový hráč, ale prostě solista. Solista. Prostě solista už od malička. No tak to jo, já jsem si právě říkala, jako co, že jsem jako ubližovala dětem, že jako v 8 letech, jako co za sviňárny, jako... Těla. Ne. Bylo to vyloženě takovej egotripin prostě můj, jakože jsem si říkala jako, já vám potřebu se projevit. No a dopadlo to úplně ideálně. Ano. A ty se stala hvězdou už jako dítě, ale samozřejmě spoustu lidí, kteří se stali slavní už jako malí děti nebo mladí a těžko to nesli, nezvládli to, pak se potýkali s depresemi, se závislostí na alkoholu nebo na drogách. A pokud vím, tak ty jsi to zvládla docela v pohodě. Levou zadní. Jak se to povedlo? Bylo to těžký nebo? Nebylo. Šlo to samo? Já myslím, že jsem asi byla z těch, která měla tak nějak všecko v hlavě srovnaný a navíc jsem existovala v takovém zdravém prostředí. Víš, že prostě moje rodina, všecko dobráci, slovačiska s dobrým srdcem, milující, pozorný, byla tam podpora, byla tam empatie, ta hrdost. Žádný takový, jakože musíš, nesmíš, ale dělej, co chceš a když to takhle cítíš a chceš zpívat, tak hurá, aspoň víme, co tě baví. Všichni mě v tom podpořili. Nebyl a zároveň, důvod, víš, ale zároveň si z toho nikdo jako neto, nepo. Já si to pamatuju, jako kdyby to bylo vlastně jako včera, že ta moje rodina jako byla hrozně jako bezvadná. Víš, že chodili na moje koncerty a měli prostě transparenty a podpora, fandili, tleskali, pískali. A byl to i pro ně vlastně takový jako zážitek a vždycky jako, co se bude dít, no jdeme s Darčou, prostě dneska má koncert v Banské Bystrici, jdeme už všetci podporit. To je krásný. No a třeba i v rámci toho, já nevím, přece jenom, když je člověk v tom showbiznisu, tak má k tomu blízko, že jo, k těmhle s těm jakoby... věcem, to tak nikdy nebyl nějak problém, ale tomu odolávat. No tak jako víš co, to zase tady nebudu říkat, že mám na zádech andělský křídla. Ne, to je jasný, ale že právě, že se to jako nezvrtlo do něčeho špatného. Já si myslím, že vyzkoušet se má prostě všecko, ale má člověk jakoby mít ten, nemá ztratit hlavu, to za A, to je hodně špatný, ale hlavně jakoby zdravý rozum. A má ty věci tak nějak jakoby pocitově jako uhlídat, vybalancovat a vědět, co mu za co stojí. Protože večírek rozhodně nerušit. Rozhodně si ho užít až do rána. Ano, až do rána. Ale prostě u mě to bylo tak, že ráno byly povinnosti. A to hrozně rychle zjistí, že to prostě nedáš, když to chceš dělat jednou, dvakrát, třikrát, nedej bože, sedmkrát v týdnu. Takže jednou za čas si vyhodit z kopítka, tak, aby to stálo za to, povinnost. Už jsi zmínila Lauru, hodně se teďkon, nebo docela dost se o ní teďkon píše právě v souvislosti s tím, jaká z ní vyrostla krásná slečna, jak točí videa na TikTok. A jako všechny děti ve 14. Jako všechny děti ve 14, jak jí to sluší. Si říkám, jestli když teda je to vlastně tvoje dcera, jestli nějak se víc projevuje to, že má třeba víc obdiv, že víc vidět, jestli má víc jako nějakých internetových obdivovatelů, třeba jako ty, když ti bylo 10 a zamiloval se do tebe kluk, co už měl řidičák, jestli má něco podobného. To je pravda. No, já si myslím, že určitě. Těžko říct, teď je to všecko takový trošku jako míň konkrétní, protože tím, jak v mých dobách v dětství to jinak nešlo, než tak, že frajer přišel, zaťukal na dveře a nebo mi napsal dopis. Teď jsou všichni ty lidi zahaleni za takovou mlhou a ta identita je nejasná, takže nevím, ale je fakt, že je to určité riziko, že jí je vidět víc než ostatní holky 14-letý, i když dělá úplně to samý, nedělá nic ani víc, ani jinak. Je to v mezích prostě naprosté jakoby normy. To i samozřejmě, pro mě jenom... jako pro rodiče. I když musím říct, že když se koukám na jiné stejně staré holky, tak se mi někdy tají dech. A říkám si, že ty hranice se jako dají takhle lehce překročit. Je to těžký uhlídat to, zároveň jakoby nenabourat tu její křehkou dušičku, neničit jí tu její vlastně svobodu, protože na tu má ona právo, tak jak má právo na svoje chyby, omily. I já jsem se učila nejradši na těch svých. Všecky ostatní jsou nepřenositelný, protože úplně jsem to nesnášela, když mi někdo radil, zvláště pak v pubertě.
Tak samozřejmě. Víš, znáš. Všichni. No, přesně. Takže je to těžký a já, víš co, co můžu dělat? Jenom doufat a věřit, že všechno bude v mezích nějaký únosnosti, že nenarazí na takový kretény, na který jsem v životě narazila já, který mi několikrát zkomplikovali život tak, že jsem strávila hodiny na policii a vyšetřováním a tak dál. O tom jsem vlastně jakoby nikdy nemluvila, protože se mi nechci jim dělat PR-ko. Ale, jako nějaký stalkeři, jo? No, jasně, a nebyl to jeden ani dva. Takže ono k mému životu to patří. K jejímu méně, ale bohužel tím, že má to razítko na čele, díky mně a jejímu tatínkovi a vůbec tomu šrumci kolem, tak asi se některým věcem nevyhneme. Tak já se jenom modlím, aby to bylo všechno v pohodě. No to mě právě taky zajímalo v rámci těch hejtrů a stalkerů a tak, protože vlastně, že jo, s pozorností tak přichází jakoby i tyhle ty věci a pak to jsou prostě lidi, kteří budou urážet, kritizovat kohokoliv, i když k tomu vůbec nemají důvod, tak jestli už právě tohle něco musí takhle Laura řešit, anebo jestli ty máš nějaký recept, jakoby, jak se s těmhle těma lidma vypořádat. Receptu mám několik, ale to je to, co jsem říkala. Jako já, i když jí řeknu, nic si z toho nedělej. Ty lidi ti to je těžký. Nic nemůžou vzít, ale hlavně dát. To je nejdůležitější. Víš co, jako to se ti nijak nedotýká, oni ti neudělají nic dobrýho. A že ti chtějí škodit, to k tomu prostě patří, když je někdo vyčuhuje z řady. Ale je jí 14, víš, je to prostě citlivá duše, takže chápu a pamatuju si na moment, kdy nějaký bulvar prostě vzal její fotku z TikToku nebo z něčeho a teď to někde prostě uveřejnili a bylo pod tím milion komentářů, tak si mi říká, kašli na to, hlavně nikdy zásada je nečíst komenty, protože tam se vyjadřují pouze a jen zoufalci. Napadlo ti někdy prostě psát do článku nebo pod článek, víš co, nebo radit Beyoncé, jak co si má oblíct, co jí sluší, jak se má chovat, víš co myslím? Vím, naprosto. Já si vždycky říkám, jak jste přišli na to, že mě to zajímá. No, jako. Oni si, ty lidi prostě mají potřebu, když mají v sobě nějakou závist, no. Nebo ať už se, a to se může jednat třeba o, já nevím, tamhle kdo jak vypadal na slavíkách a no, komu přesně. Tak sušilo. Čeho bylo moc, čeho bylo málo, kdo tak. Je tlustej, kdo je hubenej, kdo má blbej úsměv, kdo přesně. Má velký nos. A je to prostě nějak, oni mají jako potřebu, takže pak se cítí jako líp. Zřejmě, no. Tak to jsou momenty, které já si taky pamatuju, že mě tyhle věci dokázaly rozbít. Taky jsem brečela, trápila jsem se, byla jsem bezmocná a to si člověk jako do momentu, než to sám nezažije, neuvědomí. A ono se to lehce říká těm kolem, jako aj prosím tě, vykašli se na to. Týká no, se tě to. V ideálním světě by to bylo fajn, prostě no. Říct kašlu na to, ale no. Ono přece jenom... A jako k tomu co... pocitu, že se na to vykašleš, musíš taky dospět. Takže si myslím, že ten pocit nastane i u ní, ale teď se asi ještě několikrát trápit bude, protože myslím, že čím bude větší, hezčí. úspěšnější, protože teď teprve se z té holčičky rodí žena, tak toho všeho bude víc, to je normální. Teď se přesuneme trošku jižněji. Všude samozřejmě jsou zprávy, že budujete v Itálii s Pavlem hnízdečko lásky a že je to na místě Lago Maggiore. Ano. A máte teda oblíbenou tuhletu oblast, líbí se vám, ale jsou v Itálii ještě nějaké další místa, které patří k těm oblíbeným, které se ti opravdu líbily? Já se přiznám, že já ještě tu Itálii moc neznám. Ne? Jako až teď vlastně zjišťuji a objevuji, proč je ta Itálie tak opěvovaná, protože tam je všechno. Tam je prostě moře, hory, slunce, nejlepší víno, nejlepší jídlo. Architektura, pohádky. Architektura, móda. A hlavně jako ten naturel těch lidí je k nezaplacení, to je prostě jako, že nekonečná party. Oni prostě jsou pořád připravení slavit cokoliv. Kde na to berou energii? Taky z toho slunce? No hele, asi. Zřejmě to bude to sluníčko, ale je to super. Takže já tu Itálii poznávám a díky tomu Pavlovi, který tam je teda kovaný, protože tam žije přes 20 let, tak už mi nějaký místa ukázal a někam jsme už samozřejmě spolu vyrazili, to je jasný, ale pořád máme plný seznam.
No tak taky máte ještě spoustu času na to. Tak. Já vím, že stěhování natrvalo se tam nechystá, ale třeba dokážeš si představit jako jednou třeba, jak tam strávit svůj podzim života, kdyby se tam opravdu přestěhovala? No já si myslím, že ne. Já jsem cestovatel, já spíš to vidím tak, že budu fungovat 3 měsíce někde, pak 3 měsíce tam, pak 3 měsíce úplně někde jinde. Mě baví Asie, mě baví prostě Emiráty, mě baví Itálie, miluju Prahu. Takže si myslím, že se budem tak přesouvat a díky tomu, že máme tu možnost, za což jsem nesmírně vděčná, to je prostě největší pecka, že můžem cestovat, tak toho určitě využiju. Co nejvíc a nejdýl, jak to půjde. Dokážeš říct, co mají Italové a čeští a slovenští muži nemají a naopak, co Italům chybí? Těžko říct, ono je to takový jako dobře, když to vemu obecně, protože čest výjimkám, to jako nechci házet všechny do jednoho pytle, protože i tady u nás jsou prostě luxusní muži, kteří se umějí chovat, mají styl, jsou vtipný a tak dál. Ale je fakt, že těm Italům je to takový jako vlastnější. Že mám pocit, že tam se to vlastně jako všecko tak nějak rodí. Že to souvisí asi s tím jídlem, s tím vínem. Jsou šarmantní, jsou galantní, jsou trošku takový jako žoviální, mají prostě to kouzlo nebo tu schopnost okouzlit. A to si myslím, že jako spoustu chlapům, jak v Čechách, tak na Slovensku prostě jakoby chybí. Že si přijdou mi, že jsou jakoby někdy jak jako úplně zbytečně zahleděný sami do sebe a že se jako berou moc vážně. V obráceně je něco, co těm italským chybí? Někdy možná až moc jako berou všechno jako s humorem a jako že občas mám pocit jim říct dobrý dobrý a teď jako vážně. Teď se uklidníme a teď jakože fakt seriózní otázka a chci seriózní odpověď. Tak to někdy je těžký z nich dostat. Říkala jsi, že na Itálii jedna z věcí, kterou máš nejradši, tak je víno. Máš radši bílý nebo červený? Bílý, ale Pavel mě teď naučil pít i červený. A teď jak je zima, fantastické. To červený je ideální na zimu. Myslíš, že jsou opravdu ty italský vína jako lepší než třeba francouzský, kalifornský nebo tyhle ty světový? Je tak v tom zas takový odborník nejsem, ale nemyslím. Myslím si, že každá země má svoje specifikum a stejně tak má i svoji prostě jako řadu, že těch vín je samozřejmě těch odrůd milion a každému vínu se rodí, teda se daří jinde líp a hůř a tak dál. Takže ale jako v zásadě si myslím, že ta Itálie nabízí jako v takovou všeho chuť, že kdykoliv, kdokoliv i z mých kamarádů si jako usmyslel, že chce, aby to víno bylo takový makový, tak vždycky ten Pavel s přesností vytáhl flašku, která byla naprosto jasně konkrétní a dokonalá. Takže je takový odborník na mě. Jo, jo, to musím říct, že to je další jako jeho schopnost a vlastnost. To bych taky chtěla. A koníček. Mít takovýho teda muže. Že jo. Můžu se jenom zeptat, jaký jsou tak nevýhody vztahu na dálku, to všichni vědí, ale dokážeš vypíchnout nějaký právě výhody, který třeba kdyby teďko někdo tady byl a říkal si jít do toho nejít, tak co jako mu říct? Já si myslím, že to je super, protože jsou si ty lidi svým způsobem jakoby celoživotně, když to teda mají takhle vložený, že mají ty domovy dva, což znám i já jakoby z jiných vlastně případů, tak jsou si jako vzácný a mají od sebe i takový jako příjemný oddech, že tam nehrozí ponorka a navíc je to zajímavý prostě, nevím, prostě mě to baví, protože si každý můžeme dělat, co chceme, víš, že my ještě tím, jak pracujeme v tom, v čem pracujeme, rovná se, že nejsme úplně omezený, jakoby není tam ta hranice věku, i když jasně Pavel už není na hřišti, ale pořád pracuje ve fotbalu. Oboru. A jeho to baví, on to nedělá pro peníze, ale dělá to proto, protože to umí a protože je to jeho koníček celoživotní. A stejně tak to mám i já. Já taky nemám v plánu skončit. Jako dobře, nebudu vás tady strašit jako do 100, ale do 99 určitě. Ne, je dobrý, že proto máme pochopení a že vlastně jsou to ty momenty, kdy já vím a umím pochopit, že on potřebuje být sám ve své bublině, stejně tak jako já. Takže je to, já na vztahu tohoto typu nacházím teda jenom samé plusy. V případě, že frajer nebydlí v Americe. To jsem zažila taky a to už problém je, ale to Torino, hodinka a půl letadlem, to je nic. Jsou tady skoro Vánoce a
pokud já vím, tak ty zimu nemáš moc ráda, utíkáš před ní ráda do tepla, ale Vánoce máš ráda. Miluju. Tak na co se nejvíc letos těšíš? Na to, že budou poprvé společné. My jsme minulý rok měli s Laurou covid, takže jsme oslavili Vánoce ve dvou. A tenhle rok vlastně je to poprvé, co přijede Pavel sem, bude s náma, budeme jako rodinka, všichni po kopě a bude to moc hezký. Těšíme se na to. Jsou vůbec jakoby Vánoce v Itálii třeba tak hezký jako tady? Ne, že by teda tady jako nebyli na blátě, jo, ale... To je fakt, že tam zas tak moc nesněží. Tam ten sníh je taková spíš výjimka, takže i teď, když jsme nedávno byli v Tatrách, tak byl Pavel okouzlen jak malý dítě a říkal, je ono fakt sněží už teď. Říkám, no ono je zima, za chvilku jsou tady Vánoce. Nevím, já jsem Vánoce jakoby v Itálii ještě nezažila, takže to všecko budu muset časem prozkoumat, vyhodnotit, ale myslím si, že i výhledově to asi budeme jakoby dělat tak, že budeme prostě tady v Čechách, protože stejně jakoby to gro té rodiny je zde, myslím teď sobecky té mé, ale tím, že vlastně Pavlovi děti jsou velké, vlastně už dospělé děti, taky už mají svoje vlastně partnery a tráví ty Slavy Vánoce separátně vlastně po celém světě, takže si myslím, že ta Praha nám zůstane tady o Vánocích a my jí věrní. Kdy kupuješ dárky? Jsi ten typ člověka, který už vlastně má nakoupení dárky už během listopadu, anebo dokupuješ pár dní před Vánocema? Něco mám. Občas, když mě tak během roku něco jakoby cinkne, víš, jakože si řeknu, je tohle dobrý, tohle bych mohla, tak si říkám, ne, žádný mohla, protože do té doby to zapomenu a pak už to nikdy nenajdu. Takže mám některé věci už objednané. Takže a... takhle během roku vlastně střádáš dárky. Něco to je úplně málo, ideální. Že? No, to jsem ještě zatím, jsem se k tomu nedostala taky vždycky. Je, to si musím zapamatovat. No, to chce, pak už nic to je, hele, to je věkem. A co potřebuješ k tomu, aby na tebe dejchla vánoční atmosféra? Jak k tomu mám třeba svařák a osvětlení vánoční v ulicích? To jsem ti chtěla říct. Světýlka. To u nás funguje, vlastně já jsem přes ty světla, přes tu atmosféru jako hodně, takže ty Vánoce o to víc. A trošku, když je to, jakože se překročí ta hranice toho kýče, tak u těch Vánoc je to snesitelný. Já to mám ráda, mě to baví. Vytahujeme všechny ty sošky a plyšáky a stromečky a je tam toho poměrně dost, ale jako pořád nelekej se, je to vkusný, ale je to jak v nějakém obchodě prostě vánočním u nás. Je to potřeba. Jo. Jak probíhal Štědrý den, když jsi byla malá? Táta vzal kladivo a šel zabít kapra do vany, který tam plaval už tak jakože den, dva před a já ho tam chodila prostě to jakoby hladit a chovat si ho, pak byly slzy, to je klasika, nezabíjej ho, nechme si ho. Takže to si pamatuju, mám si jakože totálně, jak jsem ho viděla s tím kladivem. No a pak jinak strašně jídla. U nás na Slovensku se hrozně jí, jakože opravdu. Takže to je takový, jakože máme asi 800 chodů a slaných, sladkých a různý jako také oplátky na začátku s česnekem, s medem, aby jsme byli zdraví a bohatí a milováni a všechno. Peníze, podtalí, šupiny a všechny tyhle ty věci jsme drželi a vlastně je držíme dodnes. My jedeme slovenský Vánoce i teď tady v Praze. Takže máš čas, protože ono, umělci většinou mají ten vánoční čas takový hodně hektický. Vždycky byl. A tak jestli máš vůbec čas jako na tyhle ty, jako, nevím, pečení cukroví a tyhle ty tradice. Jo, a... vždycky jsme si ten čas našli, ale teď vlastně poslední dva roky, i díky tomu covidu to celý tak jakoby trošku zpomalilo. A já jsem si tak i uvědomila, že vlastně jako si chci ty Vánoce trošku víc užít a i jsem vlastně už tak jako dopředu hlásila, že nechci zpívat na Silvestra nikde, že obvykle jsem měla tak 3-4 výstupka vždycky někde v Tatrách anebo ve Špindlu, takže teď jsme to všecko zrušili a jedeme prostě takovou tu jako opravdu romantickou pohodu u stromečku s rodinkou na horách a tak. Trávila jsi někdy Vánoce v exotice? Nebo jo, i nový rok několikrát, tak se čtu to spíš na jedné ruce, ale jednou v Americe, jednou na Bali, nebo dvakrát vlastně na Bali. I Vánoce, i nový rok. A bylo to super taky, mělo to kouzlo. Na pláži prostě
střílet rachejtle a oslovovat nový rok. V jednom článku o Gwyneth Paltrow a Pink a kdo tam byl ještě, Rita Ora, tak si byla zmíněna i ty a mluvilo se tam o vymakaných tělech. Ano, tak. Vymakaných tělech, že aha, samozřejmě často je tématem bulvárních článků právě tvoje krásná postava. Jak to máš o Vánocích? Dopřáváš si cukrový a bramborový saláty a řízky a pak máš nějaký hubnoucí rituál nebo jak to tady funguje? Já paradoxně musím říct, což je další zajímavá informace, povzbudivá pro ženy, že mnohem míň se teď nějak jakoby trápím tou váhou, nevím, čím se to stalo, ale pamatuju si časy, kdy jsem to jakoby tak jako honila víc a hlídala se víc a třeba jsem absolutně jako nedala do pusy žádnou mouku. Teď je to tak, jako, že mám to, samozřejmě nepřeháním nic, protože jsou věci, potraviny, které mě prostě jako zpomalují a ubírají mi tu energii a mám ráda lehký krok. Ale o Vánocích si jako nikdy ne, jak se to řekne, neodepřu. No. Cukroví a všechny tyhle ty věci, naopak jako se na ně těším, ale tak jako nesežeru toho prostě kýbel. Trošku. Ale mám to tak, že si dám ze všeho jako něco, no. Ale ochutnám všechno, co je na stole. A ještě na závěr se zeptám, co si přeješ letos k Vánocům? No, aby strašně dobře dopadl ten koncert. To jako si myslím, že to je jedno mé zásadní přání, aby byli všichni spokojeni, jak diváci, tak my na jevišti. A pak si přeju jenom, aby všecko bylo tak, jaký je. Nechci nic víc. Navíc, protože mám pocit, že mám všeho dost a bylo by neskromné chtít víc, ale jen aby to zůstalo takový, jaký to je, to mi bude bohatě stačit. Na dalších 50 let bych poprosila. Tak já moc děkuju za rozhovor a budu se těšit v O2 aréně. Skvělý, děkuji, těším se. Frekvence 1.